V rámci Národního týdne manželství. Bratr měl už přednášky v pátek na školách, na dvou základních, pro žáky 7., 8. a 9. tříd. Také měl přednášku v pátek odpoledne, v sobotu odpoledne, včera u Bratrské jednoty baptistů, modlitevně, a dnes teda s vaším laskavým svolením také u vás, a ještě bude mít odpoledne přednášku o výchově dětí. Bratr se narodil v Salzburgu, teďka žije v Klagenfurtu, je kazatelem a také je křesťanským psychologickým poradcem. To je jeho takový koníček, křesťanská psychologie, a také vlastně specialitou je terapie rozhovorem. Ano. Bratr také působí jako manželský a rodinný poradce, je zakladatelem kurzu přípravy na manželství. Více než 40 let se věnoval programu odvykání kouření, jako takové té špatné závislosti, a pořádal také tábory pro děti více než 10 let ve věku 13 až 16 let. To je asi tak k jeho osobě všechno. A já bych mu už teďka předal slovo a také bych poprosil Moniku, která bude překládat. Vielen Dank für die Einladung bei euch das Wort Gottes zu predigen. Srdečně vám děkuji za to pozvání, že u vás mohu hlásat Boží slovo. Ich predige das Wort Gottes schon seit über 45 Jahren. Kážu Boží slovo už přes 45 Jahre. Přes 45 let. Und immer wieder mit neuen Erkenntnissen. A stále s novým poznáním. Und ich freue mich sehr, dass ich heute mit euch etwas teilen kann, was eine ganz wichtige Botschaft ist. A mám radost, že se s vámi dnes mohu sdílet o tom, co je velmi důležitým poselstvím. Ihr habt ja da oben stehen, Gott ist die Liebe. Máte tady nahoře napsáno, Bůh je láska. Und das ist das Generalthema der Bibel. A to je tím hlavním tématem Bible. Liebe, Hochzeit, Ehe, das gehört alles zusammen. Láska, svatba, manželství, to všechno patří k sobě. Und wenn da immer wieder gesagt wird, dass ich da Psychologie bringe, dann muss ich sagen, ich bringe biblische Psychologie. A když se tady říká, že vlastně přednáším o psychologii, tak musím dodat, že to je křesťanská psychologie. Ja, das ist wichtig. Es geht also darum, dass wir verstehen lernen, Gott ist die Liebe und er liebt uns. Takže je velmi důležité, abychom porozuměli, že Bůh je láska, že nás miluje. Und es gibt ein Hauptthema, das in der Bibel sich durch die ganze Bibel durchzieht. A je jedno hlavní téma, které se tak nějak vleče jako taková zlatá nitka celou Bibli. Das ist das Thema Ehe und Hochzeit und Familie. A to je to téma manželství, svatby a rodiny. Es beginnt bei Adam und Eva, wo Gott sie schuf als Mann und Frau. To začíná už u Adama a Evy, když je stvořil jako muže a ženu. Und er hat sich dabei was gedacht, warum er das gemacht hat. A on měl také přitom něco na mysli, proč to tak udělal. Das zieht sich durch die ganze Bibel bis hin zu Jesus, als er begonnen hat, als Messias. A to se táhne celou Biblii až po Ježíše Krista, když Když započal svoji službu. Und er begann bei einer Hochzeit. A on ji započal na jedné svatbě. Viele Gleichnisse haben mit der Hochzeit zu tun. A také mnoho podobenství má co dočinění se svatbou. Und es geht bis ans Ende der Offenbarung. A táhne se to až nakonec, až do knihy Zjevení. Wo ich bitte mit mir aufzuschlagen, Offenbarung, Kapitel 19. A kde zároveň bych vás chtěl poprosit, abyste si společně se mnou otevřeli Zjevení. Offenbarung 19, ab Vers 6. Zjevení 19, od verše 6. Und ich hörte eine... Und ich hörte nicht so laut, bitte. Bisschen leiser. Ještě trošku potišej. Und ich hörte eine große Stimme, die vom Himmel kam.
a uslyšel jsem jakoby hlas velikého zástupu. Sie sprach, Halleluja, denn der Herr, unser Gott, ist der Allmächtige, hat das Reich eingenommen. Der Sex zum Schluss. Okay. Takže slyšel jsem jakoby zvuk silných hromů. Halleluja, ujal se králování, Pán náš Bůh, ten všemohoucí. Lasst uns freuen und fröhlich sein, Vers 7, und ihm die Ehre geben, denn die Hochzeit des Lammes ist gekommen. Radujme se a jásejme a vzdávejme mu slávu, protože přišla svatba Beránkova a jeho žena se připravila. Und seine Braut hat sich bereitet. Jeho žena se připravila. Könnt ihr mit diesem Text etwas anfangen? Rozumíte tady tomu textu? Die Hochzeit des Lammes ist gekommen. Tady je napsáno, svatba Beránkova přišla. Es ist so wichtig, dass wir verstehen, dass Gott mit uns eine Liebesbeziehung eingehen möchte, die wie eine Hochzeit ist. Je důležité, abychom pochopili, že Pán Bůh s námi touží mít milostný vztah, který je vlastně tak, jehož symbolem je svatba. Manche glauben, dass Gott ja die Welt geschaffen hat, aber dann interessiert er sich nicht mehr für diese Welt. Mnozí věří, že Pán Bůh stvořil zemi, ale pak už se více nezajímá o tento svět. Wie ein Uhrmacher hat er die Uhr aufgezogen und dann lässt er sie alleine laufen. Jakoby to byl nějaký hodinář, který jenom natáhl hodinky a pak už je nechá běžet sami. Aber das ist nicht Gott, der die Liebe ist. Ale to není Bůh, který je láska. Hört einmal, was er sagt in Hosea Kapitel 2. Můžeme si poslechnout, co říká Hosea, u Ozeáše v 2. kapitole. Hosea Kapitel 2. Und da sagt er etwas ganz Wichtiges für uns. Hosea, ja? Ozeáš, 2. kapitola, tam nám říká něco velmi důležitého. Und hier ab Hosea Kapitel 2, ab Vers 21. Od verše 21. Und da sagt Gott, ich will mich mit dir verloben für alle Ewigkeit. Zasnoubím si tě na věky. Steht das bei dir auch so? Ja, ich verlobe mich mit dir für Ewigkeit. Genau. Ich will mich mit dir verloben in Gerechtigkeit und in Recht, in Gnade und in Barmherzigkeit. Ja, in Treue will ich mich mit dir verloben und du wirst den Herrn erkennen. Zasnoubím si tě spravedlností, právem, milosrdenstvím a slitováním. Zasnoubím si tě na věrnosti a poznáš Hospodina. Also Gott ist nicht einer, der einmal die Welt geschaffen hat und dann lässt er sie alleine. Takže Pán Bůh není Bohem, který jednou stvořil svět a pak už ho nechá, ať si poradí sám. Sondern er hat eine Sehnsucht mit uns sich zu verbinden. Nýbrž on má touhu potom se s námi spojit. So wie ich damals dieses junge Mädchen kennengelernt habe. Tak jako jsem tehdy poznal tady tuto mladou ženu. Das ist jetzt fast, ja, ist 50 Jahre her. Už je to skoro 50 let. Und wir hatten eine Sehnsucht. A my jsme měli touhu. Zusammen zu sein. Být spolu. Und die Verlobung war für uns etwas ganz Wichtiges. A zasnoubení, to pro nás bylo něco velmi důležitého. Und dann auch die Heirat. A potom i ta svatba. Wir wollten nicht ohne einander sein. My jsme nechtěli být jeden bez druhého. Und das, muss ich euch sagen, hat mir Gott näher gebracht. A musím přiznat, že toto mě přiblížilo k Bohu. Ich habe Gott besser kennengelernt durch die Liebe meiner Frau zu mir. Já jsem mohl Boha lépe poznat skrze lásku své ženy. Weil die Bibel sagt, so wie ein Mann seine Frau lieb hat, so liebt Gott dich. Neboť Bible říká, tak jako muž miluje svou ženu, tak miluje Bůh tebe. Und wie die Frau den Mann respektiert und liebt, so liebt die Gemeinde Gott. A tak jako žena má v úctě a miluje svého muže, tak stejně tak i církev svého Boha. Und so gibt es eine Reihenfolge in der Bibel, die sehr interessant ist. A v Biblii existuje takové pořadí, které je velmi důležité. Im ersten Buch Mose, schlagen wir das miteinander auf. Je to v první knize Mojžíšově ve 24. kapitole. Erstes Buch Mose, Kapitel 2, Vers 4. Aha, tak pardon, ještě kapitola 2. Já jsem přeskočil. Takže první kniha Mojžíšova, Genesis, 2. kapitola, 2. kapitol, verš 24. Verše 24. Und da heißt es,
Darum wird ein Mann Vater und Mutter verlassen. A tam se píše, proto muž opustí svého otce i svou matku. To je das erste. To je to první. Vater und Mutter verlassen. Opustit otce a matku. Dann wird er seinem Weibe anhängen. Potom přilne ke své ženě. Wirklich steht da ankleben. Doslova je tam napsáno, že se přilepí ke své ženě. Und dann ein Fleisch sein. A budou jedno tělo. Also ihr lieben jungen Leute, die ihr hier seid, merkt euch diese Reihenfolge. Takže vy mladí, kteří tady jste, zapamatujte si toto pořadí. Manches Mal fragen mich die jungen Leute, wann bin ich bereit für die Ehe? Mnohdy se mě mladí lidé ptají, kdy jsem připraven na manželství. Erstens, Vater und Mutter verlassen. Za prvé opustit otce a matku. Was heißt das? Co to znamená? Až bude 18, bude jít. Prosím? Až mi bude 18, tak jít. Až ich 18 werde, dann weggehen. Tschüss, weggehen. Oder hier wurde noch gesagt, selbstständig werden. Taky mi něco německy. Až bude samostatný, aby si postarala samostatný. Selbstständig werden. Ist besser. Ja, du meinst das so, ja? Ist ihr Sohn. Noch nicht in der Ich habe genau das gemeint. Přesně to jsem myslel. Být samostatný. Du musst nicht unbedingt von Mama und Papa weggehen. No, to neznamená, že nutně musíš odejít od matky. Zu Hause bleiben. Dokonce můžeš zůstat i doma. Jesus war ungefähr 30 Jahre alt. So lange war er bei der Mutter zu Hause. Pan Ježíš byl doma u svých rodičů až do 30 let. Jak je německy vědět? Wissen. Wissen, ich wissen. Ich weiß. Selbstständig sein. Takže osamostatnit se, o to jde. Selbstständig sein im körperlichen Bereich, im seelischen Bereich, dass du dich selber waschst. Být samostatný v tělesné oblasti, v duševní, například, že jsi schopen se sám umýt, jsi schopen uklidit si sám v pokoji, taky, že jsi schopen si sám uvařit. To je to odpoutání, asi odpoutat se vlastně od toho těsného vztahu těm rodičům. Also, dass man nicht so eng zu den Eltern ist. Selbst die Darmschnur durchschneiden. Ano, odstřihnout pupeční šňůru. Aber selbstständig sein auch im seelischen Bereich, dass du Entscheidungen triffst. Ale být samostatný také v duševní oblasti, že jsi schopen sám činit rozhodnutí. Aber bitte selbstständig heißt nicht ohne Gott leben. Ale prosím, být samostatný neznamená žít bez Boha. Selbstständigkeit heißt Gottesabhängigkeit. Samostatnost v podstatě se může rovnat závislosti na Bohu. Dass du dann deine Entscheidungen alleine mit Gott triffst. Že potom budeš schopen činit rozhodnutí sám se svým Bohem. Die Mama darf dir noch einen Rat geben. Tvoje máma ti ale pořád může dát radu. Aber es ist so, dass du alleine stehen kannst. Ale jde o to, že jsi schopen stát sám na svých nohou. Auch finanziell. Také finančně. Dann kannst du ein guter Ehemann werden. Potom se můžeš stát dobrým manželem. Ich habe Ehen zerbrechen sehen. Já jsem uviděl rozbitá manželství. Nach einem Jahr. Po prvním roce. Weil die Frau nicht von der Mutter sich gelöst hat. Jenom kvůli tomu, že se ta žena nebyla schopná jaksi osamostatnit od své matky. Všechno musela probírat se svojí matkou. Und nicht mit ihrem Mann. A ne se svým mužem. Das ist nicht gut. To není dobré. Also der erste Schritt ist selbstständig sein. Takže prvním krokem je osamostatnit se. Alleine die Bibel lesen nicht. Hat die Mutti schon gesagt, hast du schon die Bibel gelesen? Být schopen si také sám číst Biblii, aniž by to matka musela říkat. Alleine beten, dass die Mutti sagt, sám se modlit, aniž by matka musela říkat, už ses pomodlil. Und wenn die Mutter einmal nicht in Gottesdienst kommt, dass du auch in Gottesdienst bist. A když máma jednou nepřijde na bohoslužbu, tak aby si byl schopen přijít taky sám bez ní. A dělám křesťanskou hru. Er spielt auch ein christliches Spiel. Sehr gut. Also, erstens selbstständig sein. Takže za prvé, osamostatnit se. Der Frau anhängen.
a za druhé přilnout ke své ženě. Und dieses Anhängen verstehe ich als Verlobung. A tady toto přilnutí, pod tím rozumím zasnoubení. Da verklebt man sich miteinander. Tam se přilepí k sobě navzájem. Da verbindet man sich miteinander. Spojí se spolu. Und es ist völlig falsch, da ist einmal ein junges Paar zu mir gekommen. Ale je úplně mylné, jednou za mnou přišel takový mladý pár. Und die haben gesagt, wir haben uns jetzt verlobt und jetzt wollen wir uns kennenlernen. A ti za mnou přišli a říkali, my jsme se zasnoubili a teď se chceme poznat. Das ist ein falscher Weg. To je špatná cesta. Zuerst kennenlernen und dann verloben. Nejdřív se poznat a potom zasnoubit. Und in der Zeit der Verlobung gibt es keine Geschlechtlichkeit, keine Sexualität. A v období zasnoubení ještě spolu neprožívají sexualitu. Denn nach dem Bibeltext ein Fleisch werden, das ist dann die Sexualität, die Hochzeit, die Intimität. Protože podle textu stát se jedním tělem, to je potom ta svatba a ta intimita, sexualita. Maria und Josef waren verlobt. Marie s Josefem byli zasnoubeni. Der Engel sagt, du wirst ein Baby bekommen. A anděl jim řekl, budeš mít dítě. Und sie sagt, wie geht das? Ich habe keinen Mann. A ona řekla, a jak se to může stát, já nemám muže. Sie waren verlobt. Oni byli zasnoubeni. Zusammengeklebt. Přilnuli k sobě. Aber noch nicht ein Fleisch. Ale ještě nebyli jedním tělem. Alles klar? Je to jasné? So, wir sind also jetzt bei diesem Schritt und diese drei Schritte zeigen uns auch ein Bild für Jesus. Takže my jsme tady u těch kroků a tady ty tři kroky nám ukazují, jsou taky, také takovým obrazem na Ježíše. Denn Jesus hat auch Vater und Mutter verlassen. Neboť Ježíš také opustil otce a matku. Das muss man richtig verstehen. Tomu musí člověk správně porozumět. Er ist nicht, tschüss, papa, weg. On neřekl jen tak, čau, ahoj, a byl pryč. Er ist auf die Erde gekommen. On sestoupil sem na zem. Und hat seine Herrlichkeit, seine Gottheit verlassen. A opustil svou slávu, své božství. Er hat seine Königsherrschaft aufgegeben. A vzdal se také svého královského panství. Und ist Mensch geworden. A stal se člověkem. Hat uns kennengelernt. Poznal nás. Als Mensch. Jako člověk. Und wir konnten ihn kennenlernen als Mensch. A my jsme ho mohli také poznat jako člověka. Und jetzt möchte er sich mit uns verloben. A nyní by se s námi chtěl zasnoubit. Er möchte mit uns ankleben. Chtěl by k nám přilnout. Und er möchte uns heiraten. A chtěl by si nás vzít. Ihr Lieben, das ist so ein wunderschönes Bild. A moji milí, to je takový krásný obraz. Dass Jesus sich mit uns verlobt hat im Garten Getsemane. Že se Pán Ježíš s námi zasnoubil v zahradě Getsemane. Warum hat der Herr Jesus im Garten Getsemane Blut geschwitzt? Proč Pán Ježíš v zahradě Getsemane potil krev? Wovor hat er Angst? Z čeho měl strach? Oddělení. Trennung. Wovon trennung? Oddělení od čeho? Hřích odděluje člověka od Boha, že bude oddělen od srdce. Die Sünde trennt ein Menschen von Gott, also die Trennung von seinem Vater. Also ihr seht, er hat auch als Mensch sich nicht vom Vater getrennt. Takže vidíte, že jako člověk se od svého otce taky neoddělil. So werdet auch ihr, wenn ihr von Vater und Mutter weggeht, immer noch Eltern haben, solange ihr Eltern habt, seid ihr Kinder. A stejně tak i vy, i když jakoby se od těch rodičů oddělíte, tak stejně pořád ty rodiče budete mít. Aber die Sünde trennt uns von Gott. Ale hřích nás odděluje od Boha. Und Jesus stand jetzt im Garten Gethsemane vor dieser Entscheidung, soll ich mich mit den Menschen verkleben, vereinen oder nicht? A Ježíš nyní stál v zahradě Getsemane před tím rozhodnutím, mám přilnout k lidem nebo ne? Soll ich mich mit ihnen verloben oder nicht? Mám se s nimi zasnoubit nebo ne? Verlobung war eine Vereinigung, die ganz ähnlich der Hochzeit ist, aber noch ein bisschen anders. A zasnoubení je v podstatě takové sjednocení, které je velmi podobné svatbě, ale ještě to není svatbou. Er hat sich entschieden, Mensch Sünder zu werden. Aha, a on se rozhodnul se s námi spojit a stát se jakoby člověkem, hříšným člověkem. Das war ein teurer Preis, den er da bezahlt hat aus Liebe.
A to byla drahá cena, kterou z lásky zaplatil. Und jetzt sagt er, bin ich nicht mehr lange bei euch, ich gehe zum Vater. A potom říká, teď už u vás dlouho nebudu a jdu zpět k otci. Und was macht er jetzt im Himmel? A co dělá teďka v nebi? Připravuje místo. Er bereitet die Wohnungen. Er bereitet jetzt die Wohnungen vor. Takže připravuje ty příbytky. Also jeder Verlobte weiß jetzt dann nach der Verlobung, was macht er? Takže každý snoubenec potom zasnoubení ví, co má teďka dělat. Er bereitet die Wohnung vor. Připravuje to bydlení. Das heißt also, die Verlobten sind nicht beisammen. To znamená, že ti zasnoubení nejsou spolu. Da ist noch nicht Hochzeit. Ještě to není svatba. Und der Verlobte weiß, er macht jetzt die Wohnung vor. A ten snoubenec ví, teď bych měl připravovat to bydlení. Wir haben das erlebt, wir zwei. A my jsme to spolu prožili, my dva. Wir haben uns kennengelernt. My jsme se poznali. Und dann haben wir uns verlobt. Pak jsme se zasnoubili. Und sie war in Kärnten und ich war in Oberösterreich auf unserer Schule. Já jsem, teda ona byla v Korutanech a já jsem byl ve Vyšším Rakousku. Und ich habe das erlebt, was Jesus jetzt macht. Ich habe die Wohnung vorbereitet. A já jsem prožíval to, co teďka dělá Pán Ježíš. Já jsem začal připravovat to bydlení společné. Und ich kann mich noch so gut erinnern, wie spannend das war, auf dem Wohnungsschild den Namen hinschreiben zu dürfen. A já si ještě dnes pamatuju, jak to bylo takové vzrušující, když jsem mohl dát tu cedulku našeho společného jména na náš. Elisabeth und Raimund Fuchs. Jejich jméno. Das ist was ganz Besonderes gewesen, weil sie hat ja Tobiana geheißen. Ja? Tobiana hat sie geheißen. Aha, takže její příjmení bylo Tobiana. Das macht Jesus jetzt im Himmel. To pro nás teď dělá Pán Ježíš v nebesích. Und er macht noch etwas. Ale ještě něco dělá. Wenn ihr den Text, bitte? Er spricht für uns. Wenn ihr den Text genau gehört habt, pokud jste dobře poslouchali ten text, in Offenbarung Kapitel 19, da heißt es, ve Zjevení 19, die Hochzeit des Lammes ist gekommen. Svatba Beránkova přišla. Meine Frage ist jetzt an euch die, versteht ihr, was Hochzeit ist? Wisst ihr, was Hochzeit ist? Rozumíte tomu, co je svatba? Ja? Ja. Na, das werden wir sehen. Uvidíme. Werden wir sehen. Wann glaubt ihr, ist die Hochzeit des Lammes? Kdy podle vaší víry nastává svatba Beránkova? Církev vtržena do nebe, tak potom vlastně bude soudná stolice, potom svatba Beránkova. Also zuerst ist die Gemeinde in, also geht die Gemeinde in Himmel, dann ist Gericht und dann Hochzeit. Das habe ich auch geglaubt. To jsem taky věřil. Aber da gibt's einen anderen Bibeltext. Ale k tomu máme jiné biblické texty. Ještě se vrátím k této myšlence. Umí pán anglicky? Ale raději to řekni česky, já to přeložím, jo? Ja? Also, er wollte etwas sagen. Ja, bitte. Chceš něco říct? Nein. Okay. Wenn das recht wäre, was du sagst, kdyby byla pravda to, co ty říkáš, dann müsste hier in Offenbarung 19 stehen, Vers 7, die Hochzeit des Lammes wird kommen. Tak by potom v tom Zjevení 19 v 7. kapitole muselo být napsáno, že svatba Beránkova teprve přijde. Okay. Nach deinem ist es Zukunft. Podle jo, tomu toho, co jsi řekl, je to teprve budoucnost. Es ist gekommen. A jo, podle toho, co říkáš, by to byla budoucnost, ale tady je napsáno, svatba Beránkova přišla. Und da kommt jetzt ein wichtiger Text hinzu in Lukas Kapitel 12. A k tomu je velmi důležitý text u Lukáše ve 12. kapitole. Lukas Kapitel 12, Vers 35 und 36. Lukáš 12, 35 a 36. Merkt euch das ganz fest. Velmi si to zapamatujte. Denn in Lukas Kapitel 12, Vers 35 heißt es, wir sollten vorbereitet sein auf das Kommen Jesu. Takže u Lukáše 12, 35 je napsáno, že bychom měli být připraveni na
na druhý příchod. Und unsere Lichter leuchten lassen. A nechat svítit naše světla. Vers 36 und solche Menschen sein, die auf ihren Herrn warten. Aby takovými lidmi, kteří čekají na svého pána. Wenn er aufbrechen wird von der Hochzeit. Až se vrátí ze svatební hostiny. Und dann kommt. A potom. Wann anklopft. Zatluče. A jo, takže přijde ze svatební hostiny, aby mu jakmile přijde a zatluče hned otevřený. Du hast dort Hochzeit, aby wir haben dort Hochzeitsmahl. Also zumindest. Hochzeitsmahl, okay. Ja? Bei mir heißt Hochzeit. Okay. Takže Hochzeitsmahl. Das heißt also, die Wiederkunft Jesu. Takže druhý příchod Pána Ježíše. Ist nach der Hochzeit. Je po svatbě. Er bricht auf vom Hochzeitsmahl. On povstane ze svatební hostiny. Kommt wieder. A přijde po druhé sem. Das kann man verstehen, wenn wir die Hochzeit verstanden haben. A tomu můžeme porozumět, pokud porozumíme tomu, co to je svatba. Und ich werde euch zeigen, dass dieses ganze Bild der Erlösung. A já vám ukážu, že celý ten obraz plánu vykoupení. Ein Symbol ist für das, was wir hier auf Erden tun. Je symbolem na to, co děláme tady na zemi. Also heiraten hier auf dieser Erde ist ein Symbol für das, was Jesus im Himmel tut. Svatba na této zemi je symbolem pro to, co Ježíš koná v nebesích. Denn viele Menschen, die mit Gott nichts zu tun haben wollen, wissen auch nicht, warum soll man heiraten. Protože mnoho lidí, kteří nechtějí mít nic dočinění s Bohem, ani neví tomu, proč bychom se měli, nerozumí tomu, proč bychom se měli brát. Das ist eine schöne Tradition, weißes Kleid und Orgel und Pastor, das ist schön, aber... Ano, je to pěkná tradice, bílé oblečení, květiny, varhany, pastor. Ich frage euch, wann ist Hochzeit? Takže se vás znovu ptám, kdy nastává svatba? Wenn ich mit meinem Mädchen im Wald gehe und sage, Schatz, ich liebe dich für immer, ist das Hochzeit? Když půjdu se svojí dívkou do lesa a řeknu jí tam, já tě miluji, to je svatba? Nein. Warte bitte, warte bitte. Oder wenn ich mit ihr zusammen Geschlechtsverkehr habe, ist das Hochzeit? Nebo když s ní mám pohlavní styk, je to svatba? Oder wenn ich mit ihr zusammen wohne, ist das Hochzeit? Nebo když spolu bydlíme, je to svatba? Oder wenn ich vom Standesamt sage, ja, ist das Hochzeit? Nebo když si před úřady řekneme ano, je to svatba? Oder wenn ich in der Gemeinde sage, ja. Nebo když si v církvi, v kostele řekneme své ano, je to svatba? Kde je svatba? Kostele, in der Kirche. Alles zusammen. Všechno dohromady. Was sagt ihr? Wann ist Hochzeit? Co říkáte? Může. Es ist alles verbunden. A tady někde zepředu jsem hier von vorne habe ich gehört vor dem Standesamt und in der Kirche. Okay. Also ihr merkt, wir sind nicht... Wenn die Leute sich lieben, vertrauen und füreinander sich hingeben können. Ja, ja, das ist schön. Aber pěkné. Wann bin ich verheiratet? Ale když jsem sezdaný. Když jsem se ein Partner, ein Gläubiger ist und der andere ist ein Atheist. Ja. Es kann nicht sein, zum Beispiel, wenn ich mit einem Mädchen sexuell zusammen bin, bin ich noch nicht verheiratet. Nemůže to být tak, že když s někým začnu sexuálně žít, že už jsme spolu sezdaní. A když s někým bydlím, taky nejsem ještě s tím člověkem sezdán. Die Bibel sagt uns, wie die Hochzeit stattfindet. Bible nám popisuje, jak probíhá svatba. Schlag da mal auf mit mir 1. Mose Kapitel 24. Takže můžete si otevřít kapitolu v první knihu Mojžíšovu, kapitolu 24. Ich habe jetzt nicht die Zeit euch das alles zu erklären. Das ist eine wunderschöne Hochzeitsgeschichte in 1. Mose 24. Nemám teď čas vám všechno vysvětlit, ale je to nádherný příběh svatby. Abraham, der Vater, macht seinem Sohn Isaac Hochzeit. Abraham, otec Abraham, vystrojí svatbu svému synu Izákovi.
Und dieses Thema zieht sich durch die ganze Bibel durch. A tady toto téma se táhne celou Biblií. Ein Vater, der seinem Sohn Hochzeit macht. Otec, který vystrojí svému synu svatbu. Auch in einem Gleichnis ein König, ein Vater, der seinem Sohn Hochzeit macht. Stejně tak, jako je to v tom podobenství, že král vystrojí svatbu svému synu. Das wird eine diese Geschichte, die damals passiert ist, wird zum Symbol für uns heute als Gemeinde. A tady ten příběh, který se kdysi stál, se pro nás stal symbolem toho, co prožíváme nyní. Denn Gott der Vater ist ein Bild für Abraham oder Abraham ein Bild für Gott den Vater. Protože otec Abraham je symbolem pro Boha Otce. Der Isaac ein Bild für Jesus Christus. Isaac je symbolem pro Ježíše Krista. Und wofür steht die Rebecca? A čeho je symbolem Rebecca? Heilige Geist. Die Rebecca, die Frau. Rebecca, ta žena. Čeho je symbolem? Gemeinde. Gemeinde. Die Frau ist die Gemeinde. Nach der Bibel ist der Bräutigam ein Symbol für den Jesus und die Braut ein Symbol für die Gemeinde. Podle Bible je ženich symbolem pro Ježíše a nevěsta symbolem pro církev. Und wer ist der Knecht? A kdo je tím služebníkem? Der die Braut zum Bräutigam bringt. Který přivede nevěstu k ženichovi, Heilige Geist. Das ist es. Duch svatý. Das heißt, der Heilige Geist geht heute von Herz zu Herz. Takže Duch svatý nyní obchází od srdce k srdci. Und frag dich, möchtest du mit Gott verbunden werden? Möchtest du verheiratet sein? A ptá se tě, chceš být spojený s Bohem? Chceš si ho vzít? Bitte, weil das ist das ewige Leben. A já vás moc prosím, o to je věčný život. In Johannes 17 sagt er das. Das ist das ewige Leben, dass sie dich, Gott, der du allein wahrer Gott bist und den, den du gesandt hast, Jesus, erkennen, heiraten. A neboť je napsáno v Janově evangeliu v 17. kapitole, a to je věčný život, když poznají tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého si poslal Ježíše Krista. Wir haben kein ewiges Leben in uns, keiner von uns. Nemáme v sobě věčný život, nikdo z nás. Wir müssen alle sterben. Musíme všichni zemřít. Nur in der Verbindung mit Jesus haben wir Leben ohne Ende. Pouze ve spojení s Ježíšem máme život bez konce. Auch wenn wir sterben, werden wir auferstehen. I kdybychom zemřeli, budeme vzkříšeni. Wir müssen also mit Jesus verheiratet sein, dann werden wir ewig leben können. Proto musíme být provdáni za Ježíše, potom budeme moci věčně žít. Begnügt euch bitte nicht damit, dass ihr Jesus kennt. Neuspokojte se s tím, že Ježíše nějak znáte. Du musst ihn erkennen. Musíte ho rozpoznat, do hloubky poznat. Judas hat Jesus gekannt. Ježíš, Judáš Ježíše znal. Aber er hat ihn nicht erkannt. Ale on ho nerozpoznal. Und jetzt geht's eben um dieses Erkennen, diese Hochzeit. A teď jde právě o to hlubší poznání, o tu svatbu. Und jetzt meine Frage an euch, wenn ich also jetzt Jesus kennengelernt habe und mich dann für ihn entschieden habe in der Taufe. Takže teď otázka na vás. Když jsem Ježíše poznal a rozhodl jsem se pro něho ve křtu. Bin ich dann mit Jesus verheiratet? Jsem už jaksi sezdaný za Ježíše s ním? Noch nicht verlobt. Was sagt er? Noch nicht verlobt. Verlobt. Ganz wichtig. Takže ještě ne, zasnoubený. Es wird uns deutlich gesagt, dass die Taufe nicht die Hochzeit ist, sondern die Verlobung. 2. Korinther Kapitel 11 Vers 2. Je nám jednoznačně řečeno v druhém listu korinským 11. kapitole 2. verši, že křest ještě není svatbou, nýbrž zasnoubení. Und da sagt er, ich habe euch verlobt, Vers 2, mit einem einzigen Manne, und Paulus hat hier die Gemeinde Korinth teilweise getauft und sie verlobt mit Christus. A takže 2. Korinským 11.2. Neboť na vás, zasnoubil jsem vás jedinému muži, abych vás jako čistou panu představil Kristu. A on částečně v podstatě pokřtil celý ten sbor v Korintu. Jo? Takže zasnoubení. Also wenn jemand von euch noch nicht getauft ist als Erwachsener. Takže pokud někdo z vás není pokřtěn jako dospělý člověk, frag dich, was hindert mich, dass ich das mache? Tak se ptejte sami sebe, co mi brání v tom, abych to udělal.
Denn Gott möchte sich mit dir verloben. Neboť se Bůh s tebou chce zasnoubit. Und wenn es irgendeinen Hinderungsgrund gibt, dann arbeite daran, damit du bald verlobt bist mit Christus. A pokud v tom stojí nějaké překážky, tak na tom pracuj, aby ses mohl co nejdříve s Kristem zasnoubit. Denn wenn wir Christus haben, dann haben wir das ewige Leben. Neboť když máme Krista, máme věčný život. Aber viele von euch sind schon getauft. Ale mnozí z vás už jsou pokřtěni. Mit Christus verlobt. Zasnoubení s Kristem. Wann ist Hochzeit? Kdy nastává svatba? Wann ist die Hochzeit, meine Hochzeit mit Christus? Kdy nastává moje svatba s Kristem? Ich zeige euch in 1. Mose 24, wann das geschieht. Ukážu vám to na základě toho příběhu v první knize Mojžíšově v 24. kapitole. Der Knecht sucht also den Isaac eine Braut. Takže ten služebník hledá ženu pro Izáka. Und er hat vieles getan, um sie die richtige zu finden. A udělal všechno možné pro to, aby našel tu správnou. Ich habe jetzt nicht die Zeit, euch das genau zu erklären. Nemám teď čas to vysvětlit úplně dopodrobná. Aber ihr könnt auf meinem YouTube-Kanal nachschauen, Raimund Fuchs. Můžete se podívat na můj YouTube kanál Raimund Fuchs. Da habe ich eine ganze Predigtserie über die Hochzeit des Lammes. A tam mám celou sérii kázání o svatbě Beránka. Nachdem er die Rebekka gefunden hatte und gemerkt hat, dass das der Wille Gottes ist. Potom co našel Rebeku a poznal, že to je Boží vůle. Geht er zum Vater? Jde k otci. Und bittet um die Hand der Rebekka. A prosí o ruku Rebeky. Vers 49. Ve verši 49. Und er sagt öffentlich vor der ganzen Familie und vor dem Vater, seid ihr nun die, die an meinem Herrn Freundschaft und Treue beweisen wollen? So sagt sie ja, wenn nicht, dann sagt mir's auch, dann gehe ich weiter. Takže ve verši 49. A nyní mi oznámte, chcete-li mému pánu prokázat milosrdenství a věrnost, jestli ne, oznámte mi to také, abych se obrátil na pravo nebo na levo. In Vers 50 sagt der Laban, der Vater, da kann man nicht anders als ja sagen, denn das ist Gottes Führung. A Laban v tom verši 50 říká, no tady na tuto věc nemůžeme odpovědět jinak než ano, protože to je Boží vedení. Also bitte, Hochzeit ist das öffentliche Ja-Wort vor Zeugen. Takže prosím, na základě těchto veršů můžeme rozumět, že svatba je takovým veřejnoprávním aktem přede svědky. Nicht allein im Wald. Ne, když jsme sami v lese. Sondern vor Zeugen. Ale před svědky. Und damals war es die ganze Familie. A tehdy to byla celá rodina. Man könnte sagen, das war damals der Standesamt. Můžeme říct, že tehdy to byl ten úřad. Der Vater war der Standesbeamte. Otec byl tím úředníkem. Die Familie waren die Beisitzer, die Zeugen. A rodina byla těmi přísedícími, těmi svědky. Und es war ein öffentlich-rechtlicher Akt. Byl to veřejnoprávní akt. Was macht der Mann, Vers 53, nach dem Ja-Wort? A co dělá ten muž potom ano, ve verši 53? Er zieht goldene und silberne Kleinode hervor und gibt es Rebekka und Geschenke der Mutter und den Brüdern. Pak otrok, služebník, vyňal stříbrné a zlaté předměty a šaty a dal je Rebece, také dal vzácné dary jejímu bratrovi a její matce. Damals war es der offizielle Brautpreis, den er bezahlt hatte. Tehdy to byla oficiální cena za nevěstu, kterou zaplatil. Ein gerichtlicher Akt, wo er etwas bezahlt hat. Byl to právní akt, kde něco zaplatil. Und dafür eingestanden ist auch. A er ist dafür verbindlich, kann man sagen. A bylo to povinné nebo závazné. Bylo to závazné. Ja, es ist also so, dass diese Geschenke gleichzeitig auch als Aussteuer, weißt du, das ist eine Aussteuer, Mitgift für das Paar. Vieno. Prosím? Vieno, ne? Ah, že to bylo jako Vieno. Okay. Und dann hat man die Braut gefragt. Potom se zeptali té nevěsty. Vers 57. Verš 57 a 8. Sie riefen Rebekka und sprachen, möchtest du mit diesem Mann ziehen?
řekli, zavoláme dívku a zeptáme se jí. Zavolali tedy Rebeku a zeptali se jí, půjdeš s tímto mužem? Odpověděla oficiálně, ano, půjdu. Takže svatba je tím oficiálním ano před svědky. Damals war es nur die Familie. Tehdy to byla pouze ta rodina. Später dann, wenn die Familien sich zusammen mit an Orten zusammen gewohnt haben. A později, když se ty rodiny zhlukovaly na jednotlivých místech, haben die Ältesten am Tor waren die das Standesamt. Tak potom ti starší v branách byli těmi úředníky. Zum Beispiel bei Ruth. Například u Ruth, den Boaz zu den Ältesten ans Tor, kde Boaz k těm starším v bráně a prosí o její ruku. Und schenkt Lösung. A dává vlastně ty dary. Also Hochzeit hängt mit Lösung, mit Erlösung zusammen. Takže dary jakoby vykoupení, to výkupné, takže jo, takový výkupné. Und dann, nachdem sie ja gesagt hat, a potom, co řekla ano, in Vers 60 kommt der Segen, tak přichází ve verši 60 požehnání. Und nach dem Segen trifft sie dann ihren Bräutigam. A potom požehnání se setkává se svým ženichem. Der hat auch gebetet, který se taky modlil. Und in Vers 67 kommt dann die Sexualität. A ve verši 67 potom teprve dochází k sexualitě. Die biblische Reihenfolge, dann sind sie ein Fleisch. A to je to biblické pořadí, teprve potom se stanou jedním tělem. Das ist sehr wichtig, dass wir das verstehen. Je velmi důležité, abychom tomu porozuměli. Jetzt verstehen wir dann, was Jesus jetzt im Himmel tut. Protože potom jsme schopni porozumět tomu, co Ježíš koná nyní v nebesích. Er hat sich auf dieser Erde mit uns verbunden, verlobt. On se s námi spojil, zasnoubil na této zemi. Und jetzt geht er zum Vater und bereitet die Städte vor. A pak jde k otci a připravuje ty příbytky. Und was macht die Braut in der Zwischenzeit der Verlobung? A co dělá ta nevěsta v tom mezičase, v tom zasnoubení? Sie bereitet sich vor und wartet on sie ihre Reinigung. Sie bereitet sich auch vor. Takže se také připravuje. Was bereitet sie vor? A co připravuje? Sie zieht das schöne weiße Kleid an. Obléká si ty krásné bílé šaty. Und bereitet sich auf den Bräutigam vor. A připravuje se na svého ženicha. Ich habe das erlebt bei meiner Tochter. Já jsem to prožil u své dcery. Die Tochter hat die Verlobung gehabt und dann hat sie sich auf die Hochzeit vorbereitet. Moje dcera se zasnoubila a potom se začala připravovat na svatbu. Sie hat mit der Mutter das Hochzeitskleid genäht. A ona společně s maminkou ušila vlastnoručně ty svatební šaty. Sie hat ja eine Mutter, die Damenschneiderin auch ist vom Beruf. A měla ke svému štěstí maminku, která je dámská krejčová povoláním. Von einem Brautsalon zum anderen gegangen. A potom obcházela jednotlivé svatební salony. Und hat gesagt, das Oberteil von dem und die Rüschen von dem und das möchte ich alles zusammen. A začala si vybírat, tak tady na těch šatech se mi líbí ta vrchní část a tamto a tamto. Ich habe dann das Bild, ich könnte es anschauen. Ja, ein wunderschönes Kleid. Já mám fotku, můžete se na to pak klidně podívat, byly to nádherné šaty. 100 meter Rüschen. Víte? 100 meter Rüschen. No prostě tam bylo 100 metrů nějaké látky. Und sie wollte das Kleid schon die ganze Zeit tragen. A ona chtěla ty šaty celou dobu už mít na sobě. Und dann kam der Tag der Hochzeit. A potom přišel den svatby. Da war sie schon früh auf, weil normalerweise steht sie nicht so früh auf. A pak v ten den byla velmi brzo vzhůru, normálně takhle brzo nevstává. Da hat sie das Kleid schon angezogen. A už si oblekla ty šaty. Und wartete auf ihren Bräutigam. A čekala na svého ženicha. Sie wartete und wartete. A čekala a čekala. Es war drei Viertel neun und neun soll er kommen. Už bylo 9:15 a v 9 měl přijít. Es war 10 vor 9. Bylo 9:50. 5 vor 9. 9:55. Er kommt nicht. A ještě tady nebyl. Und da kann ich das so richtig verstehen, wie wir auf die Wiederkunft Jesu warten. A tak díky tomu jsem mohl dobře porozumět, jak my čekáme na příchod Ježíše Krista. Seid ihr bereit? Habt ihr das weiße Kleid an?
Jste připraveni? Máte už ty bílé šaty na sobě? Wartet ihr so wie meine Tochter auf den Bräutigam? Čekáte tak nedočkavě jako moje dcera na ženicha? Jede minute hinausschauen, kommt er? Díváte se každou minutu, kdy přijde? Ich hab das so erlebt. Já jsem to tak prožil. Und dann habe ich getraut zu sagen, ja, was ist, wenn er nicht kommt? A potom jsem si dokonce dovolil říct, a co když nepřijde? Oh, that's right. Er kommt sicher, er kommt sicher. On určitě přijde, určitě přijde. Und genau um 9 Uhr hat er geklopft und dann habe ich gesehen, was er Lösung ist. A potom přesně v 9 zaklepal a tehdy jsem poznal, co je vykoupení. Er ist da. Je tady. So, ihr Lieben. Und das ist jetzt so wichtig. Jetzt ist im Himmel ein wichtiger Akt. Takže moji milí, teď se v nebesích odehrává velmi důležitý akt. Die Bibel sagt, dass jetzt vor der Wiederkunft die Hochzeit ist. Bible říká, že nyní před jeho příchodem se odehrává svatba. Es ist ja auch interessant, wenn wir Offenbarung Kapitel 19 anschauen. Když si znovu otevřeme Zjevení 19, je to velmi zajímavé. Spricht er in Vers 6 und 7 davon, dass die Hochzeit des Lammes gekommen ist. Tak říká od verše 6, že ta svatba Beránkova přišla. Und in Vers 11 kommt dann die Wiederkunft. A teprve ve verši 11 je jeho druhý příchod. Das heißt, die Hochzeit ist vor der Wiederkunft. To znamená, ta svatba se odehrává před jeho příchodem. Die Wiederkunft ist nur mit die Heimholung der Braut. To ten druhý příchod je spojen pouze s tím, že už si ženich bere svoji ženu domů. Jesus wiederkommt, gibt's keine Diskussion mehr. Darf ich auch mit? Ich möchte auch mit dir zusammen sein. Když Pán Ježíš přijde, už nebude žádná diskuze o tom, oh, můžu jít ještě já, můžu jít i já s tebou. Nein, jetzt ist Untersuchung. Ne, už teď probíhá vyšetřování. Jetzt steht der Bräutigam vor dem Vater. Nyní stojí ženich před otcem. Und bittet um die Hand seiner Brautgemeinde. A prosí o ruku své nevěsty církve. Das geschieht jetzt im Himmel. To se právě nyní odehrává v nebi. Viele Christen wissen nicht, was Jesus jetzt im Himmel macht. Mnozí křesťané vůbec netuší, co Ježíš nyní dělá v nebesích. Ja, sie sagen, er sitzt zu Rechten des Vaters. Ano, říkají, sedí po pravici Otce. Jetzt geht etwas vor sich im Himmel, was so wichtig ist für uns. Ale nyní se v nebi odehrává něco tak důležitého pro nás. Jetzt öffnet der Vater die Bücher. Nyní Otec otevírá knihy. Und der Herr Jesus bittet um die Hand seiner Brautgemeinde. A Ježíš prosí o ruku své nevěsty církve. Zum Beispiel mich. Například mě. Und er sagt, Vater, ich möchte mit Raimund verheiratet sein. A on říká, Oče, já si chci vzít Raimunda. Ich habe mich mit ihm verlobt. Já jsem se s ním zasnoubil. Und der Vater sagt, das geht nicht. A Otec říká, ale to nejde. So werden Bücher aufgetan. Tak se otevřou knihy. Da ist so viel Gutes. Je tam tolik dobrého. So wenig Schlechtes. A tak málo zlého. Aber genau das geht nicht. Ale právě kvůli tomu to nejde. Dann zieht der Herr Jesus seinen Brautpreis heraus. A potom Ježíš vlastně vytáhne to svoje výkupné. Und sagt, Vater, ich habe bezahlt. A říká, Oče, já jsem zaplatil. Ich habe ihn teuer erkauft. Já jsem ho draze vykoupil. Und dann sagt der Vater, das genügt. A potom říká Otec, to stačí. Und er fragt die ganze Engelschaft, die um ihn herum ist. A potom se zeptá všech těch zástupů andělů, kteří je oklopují. Ist doch irgendjemand gegen diese Hochzeit, dann spreche er jetzt. Jestli je někdo proti této svatbě, tak ať promluví nyní. Oder er schweige für immer. A nebo ať mlčí na věky. Das kann niemand etwas dagegen sagen. A nikdo nemůže říct něco proti tomu. Protože Ježíš nás draze vykoupil. Das ist der öffentlich-rechtliche Akt jetzt im Himmel. A právě se odehrává ten veřejnoprávní akt v nebesích. Jetzt steht Jesus vor dem Standesamt, vor dem Vater. Nyní stojí Ježíš před úřady, před Otcem. Aber er fragt auch uns. Ale on se ptá také nás. Denn wir sind bei der Hochzeit nicht dabei. Protože my nejsme účastní té svatby. Aber der Vater schaut und sagt, bist du bereit? Ale Otec se dívá, ptá se, jsi připraven? Bist du vorbereitet? Jsi připraven? Ja, sagst du, ich bin ja getauft. Ano, vždyť jsem se pokřtil.
Ja sag, das ist noch zu wenig. Ano, ale to je trošku málo. Lebst du auch danach? Žiješ taky podle toho? Ist dein Leben ein Bekenntnis zu Jesus? Je tvůj život vyznáním Ježíše? Trägst du dein weißes Kleid zur Schau, dass die Leute sehen? Nosíš ten svůj bílý šat, aby to viděli druzí lidé? Und wenn's einmal schmutzig geworden ist, wäschst du es im Blut des Lammes? A když se zašpiní, umyješ si ho v krvi beránka? Wissen die Leute, dass du eine Braut Jesu bist? Ví lidé o tom, že jsi nevěstou Ježíše? Ihr Lieben, dieses Bekenntnis ist so wichtig heute. Moje milí, tady toto vyznání je tak důležité v dnešní době. Jesus sagt, wer mich bekennt vor den Menschen. Nebo Ježíš říká, kdo se ke mně přizná před lidmi. Den will ich auch vom Vater bekennen. K tomu se přiznám já před Otcem v nebesích. Jetzt schaut der Vater auf mich und sagt, ist der Raimund bereit für die Hochzeit? Nyní se dívá Otec na mě a ptá se, je Raimund připraven na svatbu? Und wenn der Raimund auch ja sagt, a pokud Raimund řekne taky ano, durch sein Leben, svým životem, dann verbindet der Vater mich mit dem Herrn Jesus und wir sind verheiratet. Tak potom spojí Otec mne s Ježíšem a potom jsme oddáni. Das geschieht jetzt im Himmel. A to se odehrává nyní v nebi. Ich weiß nicht, wann dein Name dran kommt. A já nevím, kdy přijde tvoje jméno na řadu. Bist du bereit? Jsi připraven? Die Bibel sagt, die Braut hat sich bereitet. Bible říká, nevěsta se připravila. Und die Bereitschaft der Braut in Offenbarung Kapitel 19 heißt, sie hat das weiße Kleid angezogen. A ta připravenost té nevěsty podle Zjevení 19 je, že si oblékla ten bílý šat. Es war ihr gegeben, sich anzutun mit schöner reiner Leinwand. Die köstliche Leinwand aber ist die Gerechtigkeit der Heiligen. Ve verši 19:8, aby bylo jí dáno, aby si oblékla zářivě čistý kment. Tím kmentem jsou spravedlivé činy svatých. Es gibt also zwei Kleider. Takže jsou vlastně dvojí šaty. Das eine Kleid kriegst du bei der Taufe. Ten první šat obdržíš při křtu. Das ist die Gerechtigkeit Jesu, die er dir schenkt. To je ta spravedlnost Ježíše, kterou ti daruje. Und das zweite Kleid ist die Heiligung durch den Heiligen Geist. A ten druhý šat je posvěcení skrze Ducha Svatého. Und das ist die Gerechtigkeit der Heiligen, das auch. A to je ta spravedlnost svatých podle verše 8. Deshalb ermutigt er uns, die weißen Kleider von Gott zu kaufen. A proto nás pozbuzuje, abychom si od Boha koupili ty bílé šaty v množném čísle. Wenn jetzt dann jeder einzelne Fall abgeschlossen ist, a když potom bude každý jednotlivý případ uzavřen, dann kann Jesus von der Hochzeit aufstehen, tak potom může Ježíš povstat ze svatby. Dann kommt er wieder, potom přijde znovu sem. Und seine Brautgemeinde nimmt er zu sich und führt sie nach Hause. A vezme si svoji nevěstu církev a přivede ji domů. Und dann kommt das große Hochzeitsmahl. A teprve potom přichází ta velká svatební hostina. Dieses Hochzeitsmahl ist mit dem Abendmahl verglichen. A tady ta svatební hostina je přirovnáním večeří Páně. Vers 9 im Offenbarung 19. Selig sind die, die zum Abendmahl, also Hochzeitsmahl des Lammes berufen sind. Ve verši 9. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k Beránkově svatební hostině, jeho jakoby večeři Páně. Jesus hat beim letzten Abendmahl gesagt, ich trinke von diesem Wein nicht mehr. Pán Ježíš řekl při poslední večeři Páně, já už z tohoto poháru vína nebudu více pít. Bis ich es neu mit euch trinken werde in meines Vaters Reich. Dann kommt dieses Abendmahl. Dokud ho nebudu moci pít s vámi v tom nebeském království. Und jedes Abendmahl, das wir hier feiern, a pokaždé, když večeři Páně slavíme tady, erinnert uns an unsere Taufe, tak nám to připomíná náš křest, weil wir auch gleichzeitig die Fußwaschung machen, protože zároveň probíhá i to umývání nohou. Und erinnert uns an die Zukunft auf dieses große Hochzeitsmahl. Ale zároveň nám to připomíná také tu úžasnou budoucnost, tady tu svatební hostinu. Wo wir dann Jesus von Angesicht zu Angesicht sehen werden. Kdy budeme moci spatřit Ježíše tváří v tvář. Und mit ihm die Ewigkeit verbringen werden. A strávit s ním celou věčnost. Das war meine Botschaft für heute. To bylo moje poselství pro dnešní den. Jesus möge euch Gnade schenken und Liebe. Kéž vám Pán Bůh daruje milost a lásku. Dass euer Leben ein Bekenntnis für allen Bräutigam ist.
aby byl váš život vyznáním ženich, pro ženicha. Který nyní stojí před těmi nebeskými úřady a prosí o to ano. A nyní jde o to úplné sjednocení mezi mnou a Kristem, kdy už nás nic nebude moci oddělit. Kéž nám Pán Bůh požehná. Amen. Amen.